Vlastně váš ateliér Grafika 2 se podstatně definuje podle lidí, kteří v ní jsou. Každý rok nastává nějaký posun. Ateliér je přátelský, máme se rádi, ale v nějakém smyslu je taky přísný a vlastně těžký. Kdo ví, jestli ne nejtěžší. Klademe důraz na společenství, na společného ducha a dobrou vůli a balancujeme to s tvůrčí samotou. Před obrazem je každý sám. Jakou výuku naplňujete? Hodně toho učíme přes kresbu, je to náš základní výzkum, kresbou myslíme. Ustavičně se vracíme ke kresbě podle modelu, jde nám o věrnost, o vystihnutí, chceme ukradnout duši modelu. Máme velkou důvěru v to, co vidíme, daleko méně fandíme kreslení podle fotek. Studujeme řeč obrazů, spoustu poučení, často šokujících, nacházíme u klasiků. Klasické grafické postupy jsou nám stálou inspirací, pojem grafika ale používáme pro nejrůznější technické metamorfózy obrazů. Hledáme problémy, to je veskrze pozitivní věc, cílem studia je najít svůj problém a taky překonat se. Nakonec jde vždy o osobnostní rozvoj a čím se liší od jiných ateliérů. Neuvažujeme tolik o současnosti, ta je pro nás stará, ale zkoušíme vytušit tvar budoucnosti. Neřešíme možná až tak styl a prezentaci. Místo toho jdeme hlavně po věci, o tom, o co jde, po věrnosti. Často nás víc zajímá začátek, vznik, než samotný výsledek. Bráníme se fotografické vizualitě a nekreslíme až tolik podle fotek. Co dá uchazečkám a uchazečům studium ve vašem ateliéru? Důvěru v obraz, porozumění obrazů, obrazy mají svůj vlastní jazyk, jiný než slova. Praktickou zkušenost stovek hodin kreslení, zkušenost s materiály a technologickými postupy, klasickými neortodoxními. Trénink vidění a zachycení viděného. Trénink ve způsobech. Jak pracovat sama se sebou. Pro koho je váš ateliér určena, jaké máte požadavky na přijetí? Grafika 2 je určená pro toho, koho zajímá, jak vypadá svět, jeho vlastní ostatních lidí a jak různě lze přistupovat k různým obrazům světa. A pro toho, kdo se nebojí vzdát se naučených tahů v kresbě, chceme vidět obyčejné kreslení, vaše imaginace u nás platí víc než technická virtuozita. Pro naši komunikaci je žádoucí, abyste ke svým obrazům měli i co říct. Vaše uvažování o tom, co, proč a jak zobrazujete, může být podstatné pro porozumění jedinečnosti vašeho talentu. Zajímá nás, co vás zajímá ve světě, jak si svým kreslením a tj. Saháte na věci, které k vám mluví a tj. Už to jsou světové problémy lidstva nebo té a obšednosti. Je dobré, pokud máte nějaké další speciální znalosti a dovednosti, intenzivní koníčky, o nás naopak zajímá nejmíň, nebo přímo odrazuje, je chtěná stylizace, vaše F-bazírování na určitém charakteristickém stylu. Pro přijetí není nutné mít znalost grafických technik. Pro přijímačky doručte výběr ze svých prací a když nevíte, tak raději dodejte věci více než méně. Nás nezahltíte. Proč se k nám do ateliéru hlásit? Máme zajímavé studenty. Na Grafice 2 neděláme umění, děláme svět. Obraz vidíme konceptuálně, v konceptu myslíme obrazově, nestavíme si ideové barikády. Proč se hlásit na AVU? AVU je pořád ta akademie, divoká, volná, rozmanitá, nejméně předpojatá a zároveň prastará, odpovědná, píšící dějiny. Dostat se na AVU stojí za to.